Dobrý večer. Já jsem se dozvěděl, že ten pořad tady nikdo nebude uvádět, takže to asi uvedu sám. Já jsem hrozně rád, že jste přišli do nově zrekonstruované hudební kavárny Live, která byla otevřena zhruba před měsícem, a rádi bychom tady pravidelně dělali něco podobného, co dnes večer uslyšíte. Dnes je to prosím 14. piano bar, který byl, jak jistě mnozí víte, obohacen o jednu novou tvář, která se připojila samozřejmě i po té textařské stránce. A jsme moc rádi, že je to právě herečka Vítrožeského divadla Petra Tenorová. Když jsme točili film Obchodníci loni v létě, tak Petr Šícha si objednal do toho filmu písničky a Petra se chopila z pera a napsala tím text, což mě hrozně potěšilo a tím mě ulevila, že neusím, že už nemusím psát texty sám. A můžete si klidně přisednout ještě na ty přední místa, tady je ještě volno, nestýte se. A takže první píseň z připraveného filmu se jmenuje Paříž, není Budapešť. Jenomže